Ahoj, tady Eli a hrajeme Project Warlock. V minulé epizodě jsme vstoupili do pekla a teď se podíváme, jak vypadá podle pekelné interpretace Antarktida. Hell had frozen over. Ježišmarja. No to je krásné. Jako jo, vždycky to je něco, co člověk už viděl předtím. Je to mnohem silnější. Dobře, už to chápu. To jsou všechno příšery, co přišly z pekla. Napadly normální svět. Tak to vypadají duše, no moc jich teda není. Jsem čekal, že to bude užitečnější, ale tak co. Napadli normální svět a nějakým způsobem se přemnožili. A od toho jsme tu my. Ovšem na to bych potřeboval mít trošku víc nábojů. Nevím, jestli to mám považovat za určitý nedostatek této hry. Nebo určitou nerovnováhu v tom, že mi přijde, že krása. Že mi přijde, že na to, jak jsem měl tolik nábojů, takže jich teď tady tolik zase není. Ale možná jenom jako tady je hromada různých věcí, no. Se mi to zrovna nelíbí, teda. Možná tohoto je, tohoto je brokovnice, předpokládám. Ne? Ne, nevím, to je jedno. A tady se holt budu muset asi vrátit. Trošku ke svým... ke svým starším zbraním, no. Se sekerou si hrát nebudu, ale... ta brokovnice se tady ještě hodí. Ježiš. To je docela nepříjemná hudba tady tohleto, a i ta minimapa. To... reflektuje. To se mi tady patrně otevře až potom. No dobrá, pryč odsud. Ani na té minimapě není dobře vidět okolí moje. Je tam jakoby ta mlha taky, co je všude okolo. To mě zajímalo, jak bude vypadat Egypt. Jeho zpodobnění. Das ist alles? Nichts. Ano, nichts. Pěkné. Tady už jsem byl, ale... A tady se to otevřelo, výborně. Ajajajaj. Ty duše mizí. To jsem doufal, že dělat nebudou. Jako tak. To by aspoň mohli dávat trochu víc many, když už musí mizet. Já na to ničím krystaly. Teď už jsem byl. Co tady? Tady už jsem taky byl. Thank you.
Jsou to ještě někde? Ano. Někde další dveře. Mám pavoučiny. A výborně. A ještě to projdu jednou. Tady se taky dá otevřít z druhé strany. Tady máme zajímavou kolizi. Co tohle? O, dobrý. Nestěžuju si. A sem ještě nemůžu. No dobrá. No odpalte se sami, no. Do toho. To je velmi zajímavé. Chce něco. Takhle je to potřeba dělat. Co tady svítí? Jediná věc, kterou mlha nepřebije, to je pěkný. A dobrá, vím, že tady bude konec. Ne, teprve začátek. No, krása. Tady je pořád hromada nábojů. Jo, minigun se mi zase doplnil, výborně. A, no, pěkné. Tady je tolik věcí a pořád mi přijde, že mi docházejí náboje tady s tímhletím. To asi jenom používám ty špatné zbraně. Měl jsem používat pistolku celou dobu, no. A, dobrá. Tady jsem toho objevil hodně. Můžu se pochválit. No, super. Jo, minigun mám, to je dobrý. Úplně se to dá považovat za dobře využité náboje, ale nepřišel jsem zase o tolik. Dobrý. V retrospektivě si říkám, že se možná tady ta schopnost ani zase tolik nehodila. To už fakt spíš něco na léčení. Ty jo, plamenomet. To teda není věc na léčení, ale... OK. Dobře využitý plamenomet zrovna v ten moment. Jen co je pravda. Jako je pravda, že... Tady můžu pálit všechno, co najdu, no. Když si z nich budou takhle ty duše padat postupně, fragmentovaně, tak se stěžovat nebudu. No.
Když mi to teda trošku přijde jako chyba, když se na to tak dívám, protože to z nich padá fakt hodně. Dobrá, no. Nevím teda, kde jsou dveře, takže doufám, že se tam nějak časem dostanu. Co je tohle? A dá se to otevřít, někudy teda. Aj. Aha. Ano, vidíte. Co tady? Tady už jsem byl. Tady jsem začínal. Ale to nevypadá, že by tady bylo cokoliv jako dveře. Takže jsou někde ta... Jo. Výborně. Co se bojím, co mě tady vede očekat. Pěkně. Akorát to dělám trošku špatně, protože ta mana... A, další věc, která by se dala trošku vylepšit. Když použiju tady tohoto pouzlo, tak... Tak mě to ubere manu i v případě, že... Oh, ty. I v případě, že už těch nábojů mám hodně. To je fakt zvláštní. Dobrý. S tím se člověk může vystačit. Už. Ale je to zvláštní, no. Čekal bych, že tady otevřu někde další zdi. Nestalo se tak. A tohle je správná cesta. Nechci riskovat. I když je pravda, že tím dynamitem riskuju možná trošku moc, ale... Dobrý. Dobrý, no. Zajímavé. No dobrá, no. To jsem úplně trošku nepochopil tady tuhletu úroveň. Respektive, asi to bylo spíš tím plamenometem potom. A bylo to taky zajímavý. A to je jiná vrkovnice. Když tohle to taky není špatný. Co tohle? To jsem nechtěl. Tohle si nepoužívám. To jsem... to nechci. Jo, to už jsme se na začátku. Co ty kouzla? Co ta kletba dělá? Ou, aha, tak to, nevím, asi ne, nepotřebuju. Co je tohle? Ani ne. Budu si šetřit. Tady tohle to ještě, sice nevím teda na co, možná se pak potkám s ďáblem.
uvidíme. No a každopádně to pro tuto epizodu stačilo, takže děkuji za pozornost a příště nashledanou.